korupci. My jsme přesvědčeni, že ve zdravotnictví existuje plus minus dostatek peněz, ale než se zavedou určitý věci, že zkrátka stabilizace tam musí zůstat. V tomto období poplatky v lékárně ne, ostatní poplatky prozatím ano. Takže tady to jednání musí být otevřený, musí být flexibilní a musí najít společný cíl.